Zdarec, dneska se podíváme na dvě anglická slovesa a to je spend a take. Tato slovesa mají různé významy, ale my se podíváme na ten význam, který se týká času. A sloveso spend znamená buď to, že něco strávíte, nějaký čas s někým právě, anebo že něco utrácíte. Pokud chcete říct, že trávíte čas sledováním televize, tak se to dělá tak, že vlastně použijete sloveso spend a druhé sloveso zatím bude mít koncovku ing. Takže vlastně řeknete I spend time watching TV. Kdežto take znamená buď to vzít něco brát někam, anebo něco v rámci času trvá. To znamená, že třeba trvá to příliš dlouho, říkáte it takes too long. Takže to jsou dvě slovesa v angličtině, které mají trošku jako jiný význam a to je spend a take. Spend znamená trávit s někým čas, jo? Tam se dává koncovka ing, kdežto u take je buď to nic, nebo předložka to. Jo? Takže I take some time to watch TV. Jo? Jakože trvá mi nějaký čas sledovat televizi. To jsou ty dva rozdíly mezi těma slovesama. Takže video si uložte, nezapomeňte mě sledovat, dát mi follow pro další tipy a budu se těšit další videa. Mějte se krásně.